Tak on pan Pavala musí vařit tady, protože v divadle nám oheň nedovolí, i když on to není oheň. On to není oheň, je to jenom rozhořený uhlí, akorát na to, abych přímo na něm mohl připravit steak. Vy jste ho tak hodně a udělal mi ho, protože tak to víte, já opravdu že? Jako mám hlad. Jakmile tam mám tady to rozhavený uhlí, tak to maso můžu dát přímo do něj. Dobře, mezi tím, než se mi tam udělá, tak udělám takovou rychlou salsu chimichurri. Chimichurri? Chimichurri. Aha. Klasická argentinská salsa, která se dělá převážně z petržele s troškou čerstvého oregana. Dají se tam dávat ještě další bylinky. Už se z něj přestalo kouřit. No to vypadá, že ho vyšetřujete jako doktor. V zásadě jo. Prohmatáváte. Teď je to dobrý. Teď můžete zkusit. No ale je to výborný. Co vám opravdu poved? Náhoda je blbec. Náhoda je blbec, no. Tak se uvidíme v divadle. OK, budu se těšit. Díky moc. Zatím. Není vůbec zač. Zatím. Děkuju, tohle mi tam... Jasně, nachystám.